pravidelným hraním a tím, že je zdravotně v pořádku, tak tady zvládl jak rychlostně, tak silově ten souboj. Předpokládám, že i tohle byla přihrávka. Dovedu tvrdit, že přihrával. Jeho americká soura mezi Mosquerou a Acostou. No, teď už mi to tak jednoznačně nepřipadne. Snažil řešit situaci konstruktivně, ale bylo vidět, že tlak na ně je velký a Bohemka bude kopat ten první roh. No, takový zákrok, nezákrok, ale určitě se to písknout dalo pro té konaté. Výraznou. No a byl to nepěkný zákrok Konateho, který kopačkou šlápnul na bok Mosquery. Vidíte, tak to byl zákrok určitě, který by se měl. Přihrál Čížkovi do nohy. No a Čížek vyvápně padá. Rozhodčí příhoda ukazuje na rohový kop. Byl to ale celkem pofidérní zákrok Konateho na Čížka. Už jsem si říkal, že Čížek prováhal tu svoji možnost. Tady si velice dobře přistrčil míč. No. Takhle, Konate určitě Čížka zasáhnul nohou. Samozřejmě, že zkušený. Právě Bohemians v složité období, ale teď se chystají na kontr. No, Mosquera faulovaný Konatem a teď už nevyvázne. Borec po břeží Slonoviny bez žluté karty. A jelikož Jakub Brabec byl vystoupený, tak tam bylo spousta prostoru pro Čížka. Ale fotbalově nezákonnou, když sundal na zem Karla Luliče. Kof na Konateho. Mosquera vrazil do Brabce, který se mu postavil do běhu. Tady je vidět, že Jakub Brabec jednoznačně zaterasil cestu, faul to byl. Dobrý první dotek Mosquery vědomě do prostoru a klasické bránění ve hře. 76. A ještě navrch vyfasoval Jakub Brabec žlutou kartu. Právě, že se jedná jednoznačně o faul bez úmyslu získat balón. No a teď je další zákrok Jakuba Brabce na Mosqueru. No,